Enigma pro AI. Přestrojený podvod? Nikdy jsem si nemyslel, že vydělávání prostřednictvím kryptoměny může být tak stabilní a bezpečné. Jak rád bych o tomto zdroji věděl dříve. Investice $250 za 50 dní vybrala 22 000. Automatizované obchodování AI poskytuje záruku stability a bez rizika. Zde můžete konečně najít finanční nezávislost. Ale pozor na podvodníky. Na netu je spousta falešných stránek, kde můžete být oklamáni finančními podvody. Zjednodušili jsme váš úkol a nechali správný zdroj na odkazu v popisu tohoto videa. Nestrácejte ani minutu. Jděte a nyní se vydejte do světa slibných výdělků. Když zjistíte, že se topíte v oceánu kryptoměnových schémat, je snadné nechat se strhnout falešnými sliby a podvody. Enigma pro AI tvrdí, že je vaším zachráncem, ale nenechte se zmást jejich fasádou důvěryhodnosti. Klamavá technologie a prázdné sliby. Na rozdíl od jiných platform, které se skrývají za automatizovanými systémy, Enigma pro AI předstírá, že je transparentní. Jejich takzvaná revoluční technologie AI je však jen kouřovou clonou pro jejich postranní úmysly. Je to jako snažit se o upřímný rozhovor s prodejcem ojetých aut. Vaše investice v ohrožení. Enigma pro AI tvrdí, že upřednostňuje bezpečnost vašich digitálních aktiv, ale nebuďte naivní. Tato platforma je spíše jako děravá loď než pevnost. Takže vaše investice jsou náchylné ke krádeži a manipulaci. Důvěřovat jim své peníze je jako předat svou peněženku kapsáři, zavádějící vzdělání. Zatímco Enigma pro AI tvrdí, že poskytuje uživatelům znalosti, je to všechno jen trik, který vás má udržet v nevědomosti. Jejich vzdělávací zdroje jsou jako bludiště navržené tak, aby zmátlo a uvedlo v omyl a odvedlo vás dále od skutečného porozumění. Je to past na nic netušícího investora. Slabá opatření pro shodu. Enigma pro AI mluví velkou hrou o dodržování předpisů, ale nenechte se zmást jejich prázdnými slovy. Za fasádou legitimity se skrývá síť podvodů a neetických praktik. Tančí kolem předpisů jako podvodníci, vyhýbající se zákonu. Vymyšlená komunita, falešná naděje. Enigma pro AI se snaží vykreslit jako pulzující komunitu stejně smýšlejících jedinců, ale všechno je to jen kouř a zrcadla. Úspěšné příběhy, které předvádějí, nejsou nic jiného než smyšlené příběhy, které mají přilákat nic netušící oběti. Je to osamělá echokomora, ne podpůrná komunita. Pravda o Enigma pro AI. Ve skutečnosti Enigma pro AI není nic jiného než schéma na zneužití nic netušících investorů. Nenechte se zlákat jejich sliby o investicích řízených umělou inteligencí. Je to jen fantastický způsob, jak říct, že vám vezmou peníze a utečou. Zůstaňte ve střehu a vyhněte se pádu do jejich pasti. Mezitím vám doporučujeme důvěřovat pouze důvěryhodným zdrojům. Jeden takový zcela obrátil svět mnoha uživatelů vzhůru nohama. Tato platforma umožnila investorům investovat pouze $250 a získat $22 000 za 50 dní. Je to nejen bezpečný, ale také slibný způsob, jak pozvednout svou finanční situaci ze dna a konečně vydělat tolik, kolik si skutečně zasloužíte. Odkaz je v popisu.